Tak tady je druhý díl, jak zabijeme kapra. Ono se žere. Daneček. A jdeme ho už dát na stůl, dědo? Počkej, oni přijdou. Řekni si už jdou na zabíječku. Už jdete? Máte jich prý na zabíječku. Jdi, Pepo. Natáčíte. Jo, jdi, asi ty čuhnu. Podívej to kaplak. Je velký. Vidíte ho? Danečku, ty ho zabiješ. Počkej, bude voda, počkej. Tati, ty nejdeme to zabít Adele, umejeme to. Bude smrdět, bordel. Rychlý. Už teď smrdí. Daj to vemu, ten vodu hodím do toho spláchu. Já jsem musel dát stopku. Tady byl Dívej, ničí. ještě kolik jde. Kam ho hodila máma? Ty ho máš. A vy jdeme na tu utěrku? On nás žere. Utěrky asi. Počkej, tati. Jak máš většinou hubu kvůli tomu. Má stresy, víš? Už jde ven, koukejte na něj. Už je venku. Daniel bude s sebou házet, pozor. Voda z něj bude. Už se sebou hází. Říká, to bolí. Dane, šáhni mu do pusy. Ne! Ne, žádný se to nedělá, koukej. Dobře. No, můžeš. A teď bude sebou házet, ale trošku, víš? No. Ne, klidně, není hodnej. Koukejte na něj. Okay, no pojď Danečku, dát tu paličku. Jen paličku. Můžeš, neboj se. Ne, taky zabijel ty, dědo. Tady mimo, prosím. Zabijel ty, dědo. Nekoukej, jak bude bouchat, nekoukej, jak mu bouchne do hlavy, skoj Já ho oči. nebouchnu. Neboj. Já ho nebouchnu, Danečku. Neboj. Já ho nebouchnu, já mu jenom taky. Já budu dát bombonek. Au. Kladivo rozbitý. Viděl jste tu ránu? Jo, huj. Už je hodnej. Jura to ničí. Sorry, tady to je trošku Je drastická část. Je tak jeho, ne? Drastická část. Tak. Dane, teď ho děda oteže a vyčistí. Počkejte, já na tu použiju Dobrý, lusknutí. pus. Já to lusknu a otevřu to. 3, 2, 1. Teď. A žimu? Jdi tam z druhé strany. Ryba, ne? A máš to papat? Pojďme, dáme zavírátko. Fuj, Počkej. On to chce papat. lusknutí nezabralo, tak jsme se rozhodli ho rozříznout. No to co nějaký sáček nebo něco? Sáček máš nějaký, Niko? Dám tašku nebo něco. Pytel.